Na Palačáku máme nový zastávkový označník. Tentokrát nejde o experiment v režii dopravního podniku, ale o experiment, za kterým stojí Praha potažmo ROPID, který si nechají dělat prostě úplně nový označník, který bude reprezentovat pražskou integrovanou dopravu. Nevím teda, jak úplně ten tmavý design koresponduje s jejich novou politikou ohledně červeno-bílého PIDu. Ale tak jako, no, zjevně to berou jako, že to je úspěch, že to je pokrok, že to je něco úžasného. Konečně zlepšujeme informovanost cestujících na zastávkách. Jo, jsou tam odjezdy, ano, elektronicky zobrazený, ale jinak všechno hezky na papíře a bez možnosti něco rychle změnit a dát vědět cestujícím. Ale když se vrátíme zpátky tomu červeno-bílému vzhledu PIDu, nebylo by třeba lepší, kdyby o nový označník pražské integrované dopravy vypadal třeba nějak takhle? No ale tak, to bylo jenom tak jako na okraj. Teďka už začíná Express, takže pojďte na to. Od 19. října budou po 22. hodině omezeny vybrané linky autobusů. Jedná se o linky doplňkového charakteru nebo o linky, místo kterých se po 22. hodině využít jiné spoje. Městská kolejová doprava zatím zůstane v současném rozsahu omezení. Od soboty však dochází k předčasnému ukončení sezónních vlaků a také je zrušen noční rozjezd ve 2.30. Dopravní podnik zveřejnil další plány k nové stanici metra B depo Zličín. Samotnou budovu depa totiž rozšíří o dvě haly. Praha v těsné blízkosti plánuje parkoviště P plus R s kapacitou až pro 600 automobilů. Vznikne zde i autobusová zastávka, kterou pro přestup na metro budou moci využít především cestující z jihozápadu Středočeského kraje. TSK získala povolení na rozšíření Strakonické o jeden jízdní pruh. Jedná se o směr do centra v úseku od zastávky Dostihova po Barrandovský most. Tento nový pruh navíc bude určen především pro autobusovou dopravu a složky integrovaného záchranného systému. Termín dokončení je plánován až na září 2023. Hodně natěsno vyhlásilo ministerstvo dopravy soutěž na rychlíky R14 z Pardubic přes Hradec Králové do Liberce a do Ústí nad Labem. Tu vyhrála Arriva, která oproti Českým dráhám nabídla o 300 milionů nižší cenu. I když by nový dopravce měl vyjet už v prosinci, zcela jisté to nemá. České dráhy podaly námitky proti výsledku soutěže a silně proti vyjetí Arrivy jsou i odbory. Od 7. října je veřejnosti přístupná internetová stránka mapa.pid.cz zobrazující online polohu autobusových spojů v PIDu. U soukromých dopravců lze dokonce zjistit, jaký autobus konkrétně je na spoji nasazen. Dopravní podnik tato data nezdílí, prý kvůli ochraně řidičů. Dopravní podnik vrátil do provozu autobusy se speciálními policemi na zavazadla ze stále zrušené linky AE. Tyto vozy se nyní objevují na lince 100 a kromě nich se tam objevuje i 14,5 metru dlouhý crossway, který dopravní podnik nedávno zakoupil. Vodafone pokryl část pražského metra novou experimentální mobilní sítí 5G, která se v současné době pomalu rozšiřuje po světě. Má nabídnout zejména rychlejší a spolehlivější přenos dat, což se může hodit například pro průmyslové aplikace. Pro běžné uživatele ale nejsou zařízení 5G téměř vůbec dostupná a rychlost zmíněné sítě v metru dosahuje běžného LTE, takže tuto technologickou novinku asi zatím nikdo neocení. U tramvají už jsme ve finiši výluky na Barrandov, která by s koncem měsíce měla skončit. Dál samozřejmě trvá výluka na Pankráci a tedy odříznutí vozovny Pankrác od kolejové sítě. O víkendech 17. až 18. a 24. až 25. října proběhne nepřetržitá vlaková výluka na trati z Prahy do Lysé nad Labem. Všechny vlaky linek S2, S9 a S22 budou nahrazeny autobusy a provoz řízen výlukovým jízdním řádem. A to je z dnešního Expressu opravdu všechno. Já vám děkuju, že jste se nás opět zapnuli a nezapomeňte, že další novinková nálož přijede za 14 dnů. Mezitím nás můžete sledovat na Instagramu, Twitteru či se připojit do naší veřejné Discord komunity. To už je ale opravdu konec, takže čus z Metrobusu.